Takže čau lidi, aktuálně jdu regiojetem. Můžete to vidět, regiojet je nejlepší. Ne, že to český má drahom, jestli to je regiojetem. Doufám, že s nimi to budu mít spolupráci, ty vole. A vzpomněl jsem si, že je asi čas po měsíci vyhlásit soutěž o pláž. Takže jsem udělal náhodný generátor, který vám aktuálně bohužel nemůžu ukázat, protože jsem to dělal na mobilu, ne na počítači, protože tady se mu nemám počítač. Ale vyšlo mi číslo, který jsem u sebe měl uložený jako 6, což je uživatel Jan Gresák 2805. Takže já ti gratuluju, Jane Gresáku 2805. Vyhrál si pláž v Řecku. Takže já ti odepíšu na komentář a ty domluvíme se a přidám ti smlouvu a s hrdým vlastníkem nově budeš za chvíli pláže na Lexusu v Řecku. Takže já si myslím, že super, gratuluju. A vidíme se někdy nějaký další videa, ty vole, já ti odepíšu na komentář a seš ve vatě, ty vole, teď tam bude, teď bude chtít každá dneska, ti říkám.